Strana 28, cvičení 2: Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Pan hrdlička si koupil zahradu ve tvaru obdelníku. Je znázorněna na nákresu. To bude asi tohle. Na zahradě by rád postavil chatku o rozměrech 650 cm x 400 cm a bazén o rozměrech 3 m x 5 m. Úloha A. Vypočítejte, zda je plocha chatky a bazénu menší než plocha zahrady. Tak se do toho pustíme. Děláme úlohu A. A začneme, že si koupil tu zahradu tím nákresem. Takže vidím, že ano, je to obdélník a máme počítat plochu, takže začínáme zahradou, takže z jako zahrada a mám počítat plochu, takže S rovná se plocha obdélníku, když vynásobím sousední strany. S rovná se A krát B, takže strana A rovná se 9 metrů, krát strana B rovná se 5 metrů, to je jednoduché, S rovná se 9 krát 5, 45 metrů čtverečných, takže zahradu máme vypočítanou tu plochu, no a teďka tam chce dostat, postavit chatku, takže ch, jako chatka, rozměry, no, je to v centimetrech, ale co tohle to vlastně znamená? Jo, když bych použil tenhle, ten nákres, jo, tak by to znamenalo, že tato strana je dlouhá 650, ale pozor, centimetrů, a tato strana je dlouhá 400 centimetrů. Tak to jenom pro představu, co znamená tenhle, ten zápis. Takže vypočítáme také plochu. S rovná se 650 cm krát 400 cm. Tak tohle to v hlavě nedám. 650 krát 400 píšu pod sebe. Samozřejmě pravítko šup. Potrhneme. Tak a budeme pokračovat. Nula, násobíme nulou, takže opisujeme jenom tu nulu. Další nula a teď už násobím a sepisují po čtyřku. 4 krát 0, 0. 4 krát 5, 20 a dvojku připočteme. 4 krát 6, 24 a 2, 26. Jujda, to je číslo. S plocha toho té chatky. Mm -hmm. Rovná se 260 tisíc centimetrů čtverečných. Ale s tím se něco musí udělat. Tady jsou metry čtverečné, tady jsou centimetry čtverečné a máme to nějakým porovna, máme to porovnávat. Mm. Tak to si budu na něco muset vzpomenout. Asi ty centimetry převedeme na ty metry. Centimetry čtverečné pozor na ty metry čtverečné, tak jak to je. Jeden metr čtverečný má 100 decimetrů z čtvr... to. a ještě potom dvě nuly. 10 000 centimetrů čtverečných, takže když to budu převádět, takže uberu dvě nuly, jsem na decimetrech čtverečných, dvě nuly, jo, vidíte? A uberu další dvě nuly a jsem na metrech čtverečných, tak se to rovná 26 metrů čtverečných. Tak, teď jsem se vypořádal s chatkou a bazén. Bazén byl. jako bazén a ten má plochu a vypočítám 3 metry krát 5 metrů. Tak kdybych použil zase tohle znázornění, tak tady by byla asi ta delší strana 5 metrů a tady by byla ta kratší strana 3 metry. Tak, takhle by to nějak mohlo vypadat. Máme představu, takže se vrátíme a vypočítáme obsah 3 metry krát. 5 metrů, takže to také není jak těžké. 3 x 5 rovná se 15 metrů čtverečných. Ještě, že jsem to tady převedl na ty metry. Mám to teďka všechno pěkně v metrech čtverečních. No a vypočítejte, zda je plocha chatky a bazénu menší než plocha zahrady. Takže plochu zahrady máme 45 a plochu chatky a bazénu taky sečteme. Takže to je 20. 6 metrů čtverečných plus 15 metrů čtverečných, tak tohle to je jasný, 26, 36, 41. 41 metrů čtverečných a 41 je menší než 45. Takže, pane Herdličko, bazén a Chatka má menší plochu. Podíváme se. Plocha chatky a bazénu je menší než plocha zahrady. Hele, ale podkoukejte se, oni to tady udělali obráceně. Nepřeváděli na metry čtverečné, ale obráceně na centimetry čtverečné a potom porovnávali takhle veliká čísla. No, myslím, že jsme to udělali šikovnějc. Tak, podíváme se na B. Zkuste načrtnout plánek zahrady s umístěním chatky i bazénu a rozhodněte, zda jsou plány pana Hrdličky reálné. Tak, já využiju tenhle ten náčrtek. Tady si ty svý malůvky trošku vygumuju. A tohle je ta zahrada. A teďka tam chce dostat chatku a bazén. Hele, ten bazén má docela zajímavý rozměr. Takže já, kdybych tam chtěl na tu zahradu postavit ten bazén, tak on má jednu délku toho obdélníka 5 metrů. Takže to já bych to mohl postavit sem a to bych zabral celou šířku té zahrady a potom druhá jsou 3 metry. Tak, takhle mám tam postavený ten bazén. A když tady jsem ubral 3 metry, tak tady mě zbylo 6 metrů. Aha, a co ta chatka? 650 centimetrů, to je 6 metrů 50 centimetrů. No a já tady mám jenom 6 metrů. Takže když bych takhle postavil ten bazén, ta chatka se mi tam nevejde. Aha, takže já ještě zkusím to vymyslet jinak. Ještě ten bazén můžu postavit tou dlouhou stranou k tady, k těm 9 metrům. Takže já to postavím, dejme tomu, na tuhle stranu. Takže tady má ten bazén 3 metry. Takže když tady zaberu 3 metry, tak tady mě zůstane taková nudle 2 metry a tady 5 metrů, tady někde za půlku, takže takhle, tak, tady mám 5 metrů a tady mě ještě 4 metry zůstanou, protože tohle má délku 9 metrů, takže bazén tady mám. Tak a semhle sem by se rozměr 4 metry vešel, ale pozor, tady už mám jenom nahoru 5 metrů a ten bazén je dlouhý 6 metrů 50 cm, takže pozor, pane hrdličko, sice plocha chatky a bazénu je menší než zahrada, ale ta zahrada má takový tvar, že se vám to tam nevejde. Takže buď jinou zahradu, nebo jiné rozměry bazénu a chatky, to je můj názor. Hm? Plány pana hrdličky nejsou reálné. Hm? Takže až budete něco někde stavět, tak si nejdříve udělejte takový plán, zda se vám to tam vůbec vejde.